klidný život v ideálním městě ohrožuje strašný vynález válečného šílence. Co je to za zbraň? Holodres! Je vůbec možné zkonstruovat tělo, ze kterého by se dala tak velká střela vystřelit? Pro jenom se nemožné neexistuje. Smrtící střela je připravena zničit vše živé. Jedinou celou stejně Fortunu nezničíte. Myslíte? Tajemství ocelového města. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.